Mozkové hemisféry 2. V minulém videu jsme si řekli proč, teď si řekneme jak. U cvičení, která podporují spolupráci obou mozkových hemisfér, je důležitý tzv. Křížový pohyb. Tak jak rozdělíme od sebe dvě mozkové hemisféry, tak si představíme rozdělit na dvě poloviny tělo. Přesně takhle si představíme středovou osu. Křížový pohyb je pravou rukou na levou stranu přes tu osu, levou rukou na pravou stranu. Ukážeme si ležatou osmičku, kterou by děti měly procvičovat. Také jsme tomu říkali vlny, protože ne všechny děti si dokážou takový nějaký ten pojem ležatá osmička vůbec představit. Takhle, jak když spojíme mozkové hemisféry, tak spojíme ručičky, takhle před oči, děti koukají na palečky a takhle objíždíme ležatou osmičku. My jsme tomu říkali, že děláme takhle jedna vlna, druhá vlna, další vlna. Vždycky přes tu polovinu, vlastně na tu druhou polovinu. Tak. A další level je, že se dívají děti pořád na jeden bod a dělají takhle jedna vlna, druhá vlna, jenom vlastně samostatně a očima koukají do jednoho bodu. Říkáte si, taková blbost? Tak o tom to je. Přesně taková blbost podporuje spolupráci obou mozkových hemisfér. V dalších videích si ukážeme další hry.